tady dva bloky, které jsou tak zhruba stejné, to je nějakých 9,5 hektarů má každý ten blok a jsou vlastně, dá se říct, navazují na sebe, jeden je tamhle kolem lesa, druhý blok je tady. Ty klasy byly teda na jaře, musím říct, že jsme byli z toho velice nadšený, protože opravdu se to nedalo srovnat s tím druhým blokem, tam ten klas byl menší. Já jsem si tady vyzkoušel vlastně tu technologii podrývání s přípravou kompaktorem a pak už jsem nic nedělal, jenom jsme zaseli bez tohohle, bez válů, bez Cambridge. Tam na tom druhém bloku, tam jsme prováděli orbu, samozřejmě příprava kompaktorem a potom jsme to ještě Cambridgema utahli. Ale je fakt, že líp to scházelo tam, kde ty Cambridge jsme nepoužívali a tím, že se ta půda provzdušnila, tak říkám, ty rostliny byly na podzim dost rozdílný. Je vidět, že jsme tu vodu pustili dolů, že se tam... A tamhle v tom spodku, vlastně tamhle dole u toho lesa, tam je taky takový oko, kde jsme to tím pod rejvákem projeli a dneska tam voda taky není. Tady vidíte sám, že oproti tomu porostu, který je dělaný pod rejvákem, je to tady o hodně nižší. A vidíte sám, že i to zrno je oproti tomu klasu, co jsme si utrhli, je menší. Je to, vidíte sám, že tam jsme stáli v ječmenu po břicho, dneska to máme nad kolena, že jo? Takže ten rozdíl je vidět.